Právě probíhající zateplení objektu kina Alfa sebou přineslo oříšek v podobě mohutné plastiky od sochaře Františka Pacíka. Soubor dvou plastik z šedého nehodívského mramoru, oblíbeného autorova materiálu a nástěnného reliéfu z bílého mramoru o rozměrech 2x4 metry má podle města cenu okolo 1 000 000 korun. Nyní musí ustoupit a skončí pravděpodobně v depozitu technických služeb. Plastiku bychom rádi demontovali, protože pak, když ji zachováme, tak jediná šance je, že zateplíme okolo, což by znamenalo, že tu plastiku utopíme takových 20 cm a myslíme si, že to není nejšťastnější řešení. O dalším postupu rozhodlo zastupitelstvo města. Po demontáži zůstane na budově volné místo. Vznikne prázdná plocha, protože ještě zazdíváme okno, které je v současné době nad plastikou, a z druhé strany budovy, kde jsme zateplili, zazdili nezhledné luxfery, tak je ohromná plocha, takže jsme přemýšleli co a vymysleli jsme grafity umělecké. Tematicky bude jedno dílo o vyjádření bohemského kavárenského života v nadsázce, které bude v místě plastiky nad kinokavárnou Alfa. V zadní části budovy bude grafity na téma stříbrného plátna, symbolizující film s úryvkem textu kultovní skupiny a jmény slavných režisérů. Autorkou grafity bude Helena Čubová, rodačka z Nejtku, která žije a pracuje v Praze. Tak jsem to pojala tak, že jsem chtěla naplnit nějaký význam té budovy. Takže hudba, film ve spojení tady s nějakou z mé strany groteskou. Protože je to nezávislé kino, takzvaně v cizině se tomu tak říká. Techniku díla a jeho barevnost ovlivní také podmínky po dokončení fasádních prací. Já se tady přiznám, že jsem ještě neviděla tu podkladovou barvu, měla by to být nějaká žluto-oranžová, nějaký okr, tak jsem na to sama zvědavá, ale domnívám se, že nechám tu barvu, co tam je, protože si nemyslím, že by bylo dobré, kdybych tam zasahovala nějakou ještě plochou. Budu používat normálně barvy a plus tedy spreje, takže to bude taková kombinovaná technika grafity plus tedy samotná malba. Autorka je vystudovaná knižní grafička a věnuje se kresbě a fotografii. V nedávné době představila podobný projekt jako ten sokolovský v podchodu u obchodního domu v Karlových Varech.